Slunce je dárcem života. Pohyb země kolem slunce způsobuje den a noc, střídání ročních období. A určitě se shodneme na tom, že když sluníčko svítí, máme dobrou náladu. Dostatek dobré nálady přeju nám všem. Dobrý den a kež se nám tohleto video jednak líbí a taky ať je užitečné. Pojďme se na slunce podívat. Vidíme, že slunce není žádným mladíkem. Je to hvězda, která je stará úctyhodných 4,5 bilionu let. To obrovské číslo, nepředstavitelně velké. Stáří Země se odhaduje na několik milionů let. Stáří Slunce bilionů let. No a my už se pojďme podívat na první pohyb, který Země dělá, Země jich dělá několik, a jeden z těchto pohybů, který teď trošku uvidíme, způsobuje střídání dne a noci. Já to dělám rychleji, pohybuji nasádským planetáriem rychle, ale to proto, abyste viděli tu část planety teď zrovna, kde je tma, kde nesvítí sluníčko, a když se Země otočí, tak tady se díváte na tu část země koule, kde sluníčko je, kde je den. Tady jak je šipka kurzoru, tam jsme zrovna my, je to točené ve čtvrtek, před naším živým setkáním minulý týden. A takhle opravdu ta země v ten moment vypadala, ale ten pohyb té země, to jsem dělal tím planetáriem já. Teď odletíme naší pomyslnou raketou od země dál, a já bych tedy jenom ještě to ukázal. Vzal jsem si na to legrační míček na florbal. Tady do něj vložím špejly. Tak tohleto by nám teď představovalo tedy Zemi. A Země se kolem své osy otáčí. A to otočení trvá necelých 24 hodin. Pár vteřin tam chybí do přesných 24. A tohleto otáčení Země kolem své osy je důvodem střídání dne a noci. A my už se díváme na jiný záběr. Tady vidíte slunce, to žluté, a kolem něj nakreslené dráhy planet. Vidíte Merkur, za chvíli spatříme dráhu Země. A zvláštní je, že Země neobíhá do kruhu slunce. Je to elipsa, čili je to taková jakoby šiška, jo? Není to ideální kruh, i když se kruhu to dost podobá. No a to je jeden z důvodů, proč se střídají roční období, ale ten hlavní vám teď ukážu za pomoci obyčejného míčku. Tak, trošičku si ten záběr připravíme. Tak, teď v této hře prosím přijměte fakt, že toto je slunce. Ale já ho neudržím, protože bych se popálil. A za B se mi to prostě nehodí. Takže slunce nám bude hrát tento mikrofon. Tak, a teď se podívejte, připomeňme si jednu zvláštnost. Že Země, ta se točí takhle, tedy ten den a noc. Ale pozor, všimněte si, že zemská osa představovaná tou špejlí není rovně. Ale je takhle nakloněná. A to je právě to, co způsobuje ten den a noc. Kdybych tady někde v této části míčku, s tím půjdu trošku, se pokusím blíž, udělal značku, kde jsme my, tečku, já vám ji tam otočím, jestli se podaří, tak si všimněte, že ta tečka je teď tady. Čili když takhle obíhá Země kolem slunce, jsme od něj dál než tihleti tady. Čili dostáváme menší porci energie, menší příděl sluníčka, čili je zima. No a když nám Země takhle oběhne ten mikrofon, který nám hraje slunce, a
pořád se otáčí, tak vlastně se ocitáme blízko nebo blíže slunce. Tím pádem dostáváme více energie, větší příděl slunce a takhle dál. Tak v určitý moment se to jakoby vyrovná, ale to už není v silách, mých silách to tady ukazovat. To pak bude zase lepší, když se na to podíváme v našem planetáriu naší školy. Myslím, že pro účely našeho zápisu tohleto bohatě stačí, protože nám stačí, když si prostě uvědomujeme, co to je den, jak se mění, jak se střídá a víme, že roční období jsou jaro, léto, podzim, zima a stačí nám, že se střídají a na tomto videu prostě jenom pochopíme, co to způsobuje. Mějte se pěkně, ať se nám daří a sluníčko, dobré nálady, ať nás neopouští. Mějte se krásně, co nejdříve, ať se uvidíme živě a co nejdřív, ať můžeme do planetária, kde by nám to naši školní astronomové určitě promítli v celé nádheře a ještě by nám to vysvětlili s jejich šikovností a zanícením. Mějte se hezky, naschledanou.